moderné technológie spojené s tradičnými postupmi prípravy stravy. To sú spotrebiče s elegantným dizajnom a vysokým výkonom od značky Cutler. Představte si ten nejlepší šunkový chlebíček, který jste kdy jedli. Krása, co? A teď si ještě představte, že místo lahodného tenoučkého plátku by na něm ležel tlustý a nevzhledný kus šunky. To tam by byla vyvážená chuť i vzhled. Takže pokud jste milovníci chlebíčků, stejně jako já, nebo prostě často krájíte salámy, šunky, sýry a další potraviny, dobře se dívejte. Představuji vám vaši novou lásku a pomocníka. Profesionální kráječ potravin Cutler FS 9010. Profesionální kráječ potravin FS 9010 je vhodný nejen do domácnosti, ale také třeba do gastronomických provozů, restaurací nebo cateringu. Robustní kovové tělo tvořené jedním odlitkem a nastavitelné protiskluzové nohy zaručují extrémní stabilitu i při krájení těch nejtvrdších potravin. V pevném kovovém těle se ukrývá 240W motor, který zajišťuje plynulý výkon velmi ostrého nerezového kotouče. S lehkostí tak na plátku je měkký sýr i tvrdý salám. Kdybyste se báli, že krájecí kotouč o průměru 220 mm rychle stupíte, tak můžete Abovi klidně hodit za hlavu. Za jedno je nůž z kvalitní oceli a za druhé je součástí kráječe i modul, který stačí zmáčknout a on se díky integrovaným brusným kamenům postará o nabroušení vašeho krájecího kotouče. Při práci navíc oceníte zesílené bezpečnostní prvky. Protiskluzová držadla, podavače z odolných materiálů i voděodolný spínač. Dodám ještě, že pokud byste chtěli stejnou kvalitu, ale menší rozměry, kráječ má i menšího bratříčka s exkluzivním italským designem a výraznou červenou barvou s označením Cutler FS 9020. Pořídit si kráječ by se mohlo hodit i vám všem, kteří chcete šetřit. Při nákupech větších celků totiž vzniká méně odpadů a jsou výhodnější. Kromě oslav a zmíněných chlebíčků se pak kráječ bude hodit třeba rodičům, kteří denně vymýšlí svačiny pro své ratolesti. Jak už bylo řečeno, krájecí nůž má průměr 220 mm, šířku řezu pak můžete plynule pomocí otočného ovladače nastavit od doslova průsvitně tenkých plátků až po sílu třeba plátku sekané. Prostě přesně míry, které využije každý. Vypínač kráječe je voděodolný a obsahuje i světelnou kontrolku. Nemusíte se tak při práci bát ani většího množství tekutin a zároveň vždy jasně uvidíte, že je kráječ v chodu. Podavač kráječe se skládá ze dvou funkčních součástí. Za jedno je to posuvná přítlačná deska, která je opatřena ochrannými prvky i bezpečnými úchyty. Za druhé je tu držák potravin z hroty pro lepší stabilitu, kterým si libovolnou potravinu vždy jistě a bezpečně přidržíte. Krájení je tak efektivní a vaše prsty jsou v bezpečí. Díky kvalitním materiálům, především slitině kovů a oceli, můžete kráječ snadno a účinně čistit. Krájecí kotouč lze vyčistit velmi snadno i díky jeho vyjímatelnému středu. Nezáleží na tom, jestli připravujete svačinu nebo večírek pro 30 lidí. Extrémně stabilní kráječ Cutler FS 9010 s profesionálními parametry zvládne domácí použití i catering jako nic. Cutler. Ideální partner pro vašu kuchyňu a kvalitné zpracování potravin.